Vítam vás u dalšího videa. A tohle je další představování hrdinu, já jsem tu taky. Ano. A dneska si představíme Kinectu. Jo. No a já budeme trošku... budeme mluvit trošku... malohlasitěji. Doporučuji na Kinectu si kupovat rychlejší nabíjení, protože to je úplně na Kinectu nejlepší. No a tak já jsem zase tvojí testovací králíček. Tady jsem! Za tebou! No takže, a zde toho pustíme. Takže levé tlačí. Jinak dívejte, jaký mám úplně luxusní skin. Na té zbraní, jo. Jsem dostal z česky. A ještě mám z teba noční česky, ty, to. No tak. A nedávej mi headky, jo. Je to napad, možná je to napad. No jo, je to napad. Počkej. Jo, je to. No takže levé tlačítko. Máme takový kulomet, který dává 159. To vlastně. Do hetky dává... Pojďem. Pojďem! 250 je jenom o stovku, nebo víc. No, ano. A levé tlačítko je... Pravé. A pravé tlačítko je... Zaměřovat, že já půjdu jenom dále. Sniper. Já půjdu dále. A teď, když... Pojďem. Ondru střelím jen... Sem. Tak mi to dá 1300. A vlastně ono to je... Čekej, jedin se budu hlovat, ale ukažte. Ale teď když dám Ondrovi headku, dát... To nebyla headka. Čekej, tak já to schválně ukážu na tobě, jo? Dá 1800 damage. Já se mi to vidíte tak dole. Podlevo. Její schopnost? Kvečko. Její první schopnost. Její první schopnost na kvečku je... Co dá to? A to hue, slowe a dává to... Dává to slowe a dává to 4 damage. Akorát mě to nic neobjde. A když Ondrovi... Ne, ty... Takhle, čekej. Ne, mám to dobře. To právě. Když má někdo hodně málo HP, tak ho to může i zabít. Já jdu se do hýlova, a poslední schopnost, to je tady hodně, hodně dobrá, že kýdne se může dostat skoro kamkoliv. Tam to nejde, já už jsem to zkoušel. Fakt? Aha, už jsem to zkoušel. No napad. Kdybychom se dostali tam, jak byla tam taky, víš jak jsme hráli tady. Jo, nevím, jestli to je. Jo, to fajn. Auč. Jsi super. A já tě nevidím. A ty tady. No dobré. Vlastně a to kvečko je celkem hodně účinné. Akorát nevýhoda, že to má prostě jednu ranu. A jinak, když... Počkej, půjdu od tebe dál, třeba... Semhle až. Jo, jinak, a když takhle vystřel na Ondru, skoro nic mu to nedává. Jo, jinak, je to něco na bílou luxusní kartu, že když se portnu, tak já jsem tam rychleji než David, prostě jo. Protože já to mám o 40 prostě portnout rychlejší. Ale vidíte, že se blíž k němu a dávám mu těch 150 dní, že? Hej, kalo, taká hezka. Už máš ultimátku? Ano, teď si tady máme ultimátku. To dovoluješ? Jo, budeš? Budeš? Jinak, když takhle zaměříte, tak musíte počkat, až se vám to žluté naběhne, pak dává tak, koukejte, když dám tady to větší, tak dám jenom 270 damage. Ano. A jinak, když dám takhle 3 pryč a máte jenom tu jednu čárku, pravo, tak to dává úplně stejný. Tak pravo, ano, úplně stejný damage. Ukrát vždycky jsme si mysleli, prostě, že to dává úplně jiný.
to je rozdíl, akorát to bylo rozdíl toho, že jsme to vždycky nenabili, prostě pořádně. What the? No a teď? Teda teď, ty ta ultimátku? Ano, takže... Zbraň mě nezabije, jo? Já mám ultimátku, tak se mi to nabíhá rychleji a dává to větší damage, no. Kritikou poškození. Kritické poškození. A když dáte hlavu... A neubírá vám to žádná to. A když dáte hlavu, tak to podle mě dá na jednu... Jo, dá. A můžu to, já to schválně vyzkouším, jo, dá to dě. No. Jo, prostě na jednu ránu. Spíš jsem tě. No, škoda. A prostě na jednu ránu vás to dá. Já to bych se úplně kam dopryč. Jinak, když si dáte shooting range, tak... Já právě teďka chci zkusit to. Hm? To je, že tě můžu sejmout prostě v letu jako jo. Videomaker. No a to by bylo z dnešního videa všechno. Počkejte, já vám to ještě stopnu a ukážeme vám to, co jsem myslel. Tak jo, jsme zpátky. Teď je teleportace nahoru. A teď tohle jsem myslel. Nedokázal jsem to, ok. Teďka zpátky dorazím. Teďka jsem dorazím. Nahoru. A jsem tam dokázal. Ach jo, proč se mi to tam nedaří? Tak jo, tak to zkusíme ještě jednou a naposledy. Ok, tak naposledy to úplně nebylo. Já to právě taky vyzkouším stále. Ok, prostě spočívá to v tom, že musíte dát prostě... A musíte mít prostě dobrý ani. Já prostě něco zkusím, Takovou bochcávku. Počkej, oh! a to bylo rozka, ne? Nebylo. To ty dáváš... To ty dáváš jo, no. Kámo, skoro. Takhle, tak to bylo zbytečné videa, všechno. Jen dokosím ty skoro. Tak jo, tak ještě se na další video. My se s tím se poroučíme a čus!